Tohle je Prostor X a mým hostem je herec Jan Kolařík, působící v Brně v divadle Husa na provázku, nově k vidění v seriálu Dobré ráno Brno. Vítám vás, dobrý den. Dobrý den. Jak se to stalo, že si brněnská produkce, respektive brněnská Česká televize, dělá srandu z pořadu Dobré ráno Brno, tedy z pořadu Dobré ráno? No to se stalo tak, že Honza Prušinovský byl jednou hostem toho vysílání ranního a byl to pro něho lehce bizarní zážitek a rozhodl se, že o tom napíše seriál. A jak on sám tvrdí, že prostě takový humor unese jenom Studio Brno. Myšleno na jeho adresu? Obecně, protože to je samozřejmě totální střelba do vlastní nohy. Já, když mě to Honza, ten se nás poslal, tak já jsem si to přečetl a říkal jsem, to je trezorová věc, to možná jako natočíme, ale to Česká televize nikdy neodvysílá. To prostě nepůjde do vysílání. A nebo já jako minimálně po desáté, a kdo ví, jestli vůbec. Ale on prostě, protože je šikovnej a umí si ty věci prosadit, tak to prosadil. A já jsem třeba mý ženě četl první díl, kdy to ještě všechno bylo jako tajný a tak. A ono je to tak, že kdo nemá smysl pro nadhled, tak bude říkat okamžitě zprivatizovat. Ano. To, co se tam děje. Kam jdu naše koncesionářské poplatky? Je tohle vůbec jako možný? A moje žena mi říkala, ty hodláš jako účinkovat ve věci, která tímto způsobem dehonestuje Brno? Já jsem říkal, to nedehonestuje Brno, to je nadsázka, to je fraška, vlastně ten žánr toho je fraška, je to nadnesený. Na druhou stranu víte, jak to je v téhle době, zvlášť v takové té zkratkovité sociálně síťové době s nadsázkou, jak moc to jakoby funguje, nefunguje? Já vím, jenomže já mám malinký štěstí a nepoužívám sociální sítě. A nemám Facebook, nemám Twitter, nic takového. Samozřejmě některé věci sleduju, ale tím, že já nemám ten účet ani s tím neumím pracovat, tak já se nedostanu nikdy nikam do hloubky. A já mám tím pádem klidnější život, s nikým se nedohaduju. A když se chci s někým o něčem pobavit, tak prostě jdu na pivo. Jo, ale já prostě tady tu komunikaci s kratkovitou láska nebo hejt, já to prostě odmítám, nejsem tak nastavený. No tomu rozumím, zároveň spousta lidí tak nastavená není, možná dokonce už většina lidí v tuhle chvíli tak nastavená není a pak bude asi velmi jednoduché sdílejte to, než to smažou, takzvaně. Ano, sdílejte, než to smažou, to je sdílet dobré ráno Brno a říct, tak se podívejte, jak oni tam před vysíláním fetují například. Já tam nefetuju, já jsem teda jediný. Vy jste režisér. Já jsem jediný z toho studia, který nefetuje. No a právě. No. Jestli to vlastně, a tohle to je podle skutečné události. Skutečné. Ale ne, no tak je to, říkal jsem, že je to nadsázka, to není podle skutečné události, ale možný všechno je. Nemožný, možné, ano. Ano, možné je všechno. Právě. No. Víte co? No. Není to pravda, ale mohla by být. Mohla by být. Na každém šprochu pravdy trochu. A co když to tam no, tak je? No, co když? Já to za kulisy tolik neznám, já ho znám jenom maličko. Ale je pravda, je tady taková jakoby snaha, já ji rozumím, protože prostě být v řídící pozici České televize není žádná sranda. Ten člověk je pod tlakem a tak jako v tom veřejném prostoru je to, že to je fikce. A já říkám, a co když je to hraný dokument? Co teď s tím? Vy jste zmínil, že jste si myslel, že to je trezorový dokument. Když jste si to poprvé přečet, že to bude trezorováno, že to nemůže Česká televize odvysílat. A to bylo proč? To bylo kvůli tomu, o čem se bavíme? Ono je to hodně vulgární, pozurážíme tam úplně všechny. Já jsem zvědavej, tak nějak už právní oddělení naznačovalo, že nepochybně jako přijde spousta žalob. Pak jsem se ptal, jako kdy se to bude vysílat, jestliže se to bude vysílat, protože jsem tvrdil vždycky, že to prostě nemůže být před 22:00, to je úplně vyloučená věc. No a on ten zákon je tak napsaný,
tak obšírně, že byste nemohli vlastně vysílat ani krkonošský pohádky, protože Himmel, Herrgott, Donnerwetter, Krucinámol fix, nebo jak to Krucie tam je. Jo, tak to už by taky nešlo. Takže premiéra jde, může být před desátou, repríza už pak samozřejmě ne, protože nepochybně přijde od rady nebo od nějakého kontrolního orgánu takovej fascikl, kde bude první minuta, 32. vteřina, řekl slovo, jo, a teď to tam bude potržený. A vy jste říkal, že to je plné vulgarit, takže je. Ty slovíčka tam je, jsou. To budou hodně psát. A takže to je vlastně taková provokace. Já nevím, v jaké se pohybujete společnosti. Ale samozřejmě ve slušné společnosti se vulgarity nepoužívají. Ale v normální společnosti se používají, a to velmi hodně. Já si pamatuju, když v 90. letech bylo nějak po premiéře, nebo když Bolek točil s Mirkem Dunutěm, když točili to Dědictví, tak oni nám, tak jsem tam jako hodili nějakou, co tam vlastně budou říkat. A teď jsem řekl, ježišmarja, to tam fakt jako bude. No. A najednou je to norma. Není to nic, co by tak úplně jako vybočilo. No, ta společnost se v tomhle trošku posunula, řekněme. Velmi se posunula. Zhrubla. Ano. Ale když si chcete ulevit, víte, jak jsou jako krásný ty slova, kde je to r, jo? Jak to zahrčí, to prostě člověku je hned líp. Chápu. Až když tak potom, po natáčení, prosím, když budete cítit tu potřebu. Takže co vás... Já je neříkám ty slova, ale teď. No já neříkám, že ne. Ale kdybyste měl tu chuť. Ne, nemám, zatím je to v pohodě. Nebo potřebu. Co vás bavilo do toho jít? Proč jste do toho šel? Právě to, o čem se bavíme? Ne. Já myslím, ta postava je zajímavá, ten Mirek. Já jsem režiséra, někde jsem režiséra hrál, nevím už v čem. Ale ona to vlastně je... Ona je to charakter. Já tvrdím, že to je charakterní postava bez charakterního člověka. Mm-hmm. Jo, nicméně, teď jsem zase o tom trošku přemýšlel, no tak on není úplně bezcharakterní, ale je to hovado a kreten. Jo, co se týče chování třeba vůči ženám, vůči často jako spolupracovníkům a v rámci vztahů jako mezilidských. Je teda pár momentů, kdy se zachová hezky, ale to bych mu odpustil. A tohleto, právě tahleta, nevím, nějaká polarita v tom člověku, nebo to, že je... Ono je to ještě jinak trošku, jo. Já jsem se Honzy Prušinovský optal, co to je za člověka. A on mě říkal, hele, to je takovej ty, víš, takovej charismatický padesátník, jo. On už toho má hodně za sebou, je línej, jo, chlastá, jo. A furt někde souloží. Takovej ty. Říká, to není vůbec pravda. Jediná pravda je, že mě je přes 50, jako, ale to je všechno. A taky jste, jak jsem si přečetl na stránkách, už si na provázku Štamgast v pivnici u Dána. No, já tak jsem v mnoha pivnicích. V mnoha pivnicích, tak možná tahle část. To není to. Víte, já když pracuju, tak já prostě nepiju. Já si nedám ani malý pivo. Oni to o mě... Všichni jako vědí, jo. Já jsem velký milovník tabáku a piva, ale jen a pouze ve volném čase. Umíte si to nastavit? Musím. Začátek, konec. Musím. Já mám jednoho kolegu, nebudu jmenovat, tady z Národního divadla, který říkal, víš, jak to je složitý si ten den poskládat, jít na zkoušku, vožrat se, vystřízlivět a večer hrát. To by mě zajímalo, kdo to neřeknu to, kdo to je. On ví. Ale je dobrý. Tak jestli se to dobře poskládá. Když se to dobře poskládá, tak je dobrý. Vy jste zmínil tu charakterní roli. A vy máte nominaci na Českého lva za vedlejší roli v jednom z filmů, ve kterých jste hrál. Vy v těch vedlejších rolích hrajete poměrně často, ale vždycky tam hrajete takové ty charakterní role, mám pocit, že jsou ty postavy, já musím říct, že často z těch filmů si zapamatuju vás, anebo vás vnímám jako výraznou postavu v těch filmech. To je štěstí. Já bych to moc daru talentu od Boha jako nepřekládal, ale
tak jak jsem se dneska potkal s váma, protože jste Čestmír, tak to už jste třetí Čestmír, kterýho jsem potkal. První Čestmír byl Kopecký, který mě nabídl roli Sněgirova v Karamazových, který točil Petr Zelenka. A Čestmír Kopecký produkoval taky toho Hastrmana, kde jsem hrál faráře. A věděl asi proč, znal mě, protože on byl jednu dobu intendantem u nás v divadle, tak věděl, který postavy prostě hrají, protože my jsme se dost zaobírali ještě v éře Vladimíra Morávka Dostojevským a já jsem taky hrál i Něžnou, tedy Zastavárníka, takže jsem jako tu zvláštní černou kroniku v sobě měl, že jo, která, což je celý díl toho Dostojevského. Zvláštní černou kroniku. To vám nějak pomáhá i teď? Ne. No to mě, já mám 3 děti, jo. A ta nejstarší dcera je zubní lékařka. A ona tak, oni mě tak zkoumají a mají ze mě spíš srandu, jo. Už mě říkají fofičku, jako že jsem dědeček už strašně dlouho. A ona mě říkala, tati, ty seš černej, ty seš temnej, já to vím. No, tak každý má v sobě nějaký ty zákoutí prostě. Jo, ta poloha toho kněze z Hastrmana je velmi jako taková zvláštní. No tak taky nebyl normální, že jo? Měl tam pletky s dřevěnou panou. Ano, mimo jiné. Vy jste v Huse na provázku vlastně celý svůj profesní život. Ano. Možná od dětství už by se dalo říct. No, to jste trefil. Nepřemýšlel jste o tom, že by bylo dobré to zkusit i jinde? Ne. Měl jsem nabídky, pořád nějaký mám, ale on je tomu jako částečně i můj domov. Jo. Na jednu stranu ale musím říct, že já tam nejsem rád pořád. Já nechci tam být pořád. Já chci si každého toho představení vážit a mít z něj radost. Nechodit tam jako do práce nebo do fabriky. Nemyslím to zle vůči těmto jiným povoláním, jo. Ale myslím si, že prostě je důležitý nelajdat to, dělat to pořád naplno, protože člověk si koupí vstupenku a chtěl by taky vidět něco, co není jenom takový to hlazeníčko prostě po srsti, no. A ono to je kolikrát jako vážně velmi vyčerpávající. Já jsem měl jedno období, kdy jsem byl ve 14 inscenacích, jo. A měl jsem v hlavě dohromady asi 9,5 hodiny textu čistého času. Takže abych to v té hlavě udržel, tak jsem pořád bloumal po městě, pořád jsem to brblal. Lidi se na vás dívají, že jste blázen. Jako. A když dělám revizi textu každý rok o prázdninách na přelomu července a srpna, že si všechno zopakuju, co hraju, tak to trvá 3 dny. No. Nebo trvalo to 3 dny. Každý den jsem si dal 3,5 hodiny zhruba, nebo 3 hodiny na to, abych si opakoval a tak dále. Když jste byl ve 14 inscenacích, to znamená, že jste během, řekněme, jednoho měsíce všechny Ne, to tak nebylo. Protože tam byla ještě, tam je sklepní scéna, to bylo divadlo U stolu, kde byl principál František Derfler, že jo, a tam dole jsem hrál především v inscenacích, který režíroval Ivo Krobot. To byla Příliš lučná samota, Něžná, Magor, že Jirouse, jo, a pak jsme dělali Audienci a ještě spoustu jiných představení, no. Já tomu rozumím, zároveň si říkám, že mít v hlavě 14 textů, a hrát to najednou, že to musí být jako docela i mentálně vyčerpávající. Je to strašně únavný, protože já si trošku zakládám na tom, aby to bylo správně, jak je to napsané. A když jsem většinou ty inscenace táhl, tak prostě musel jsem to umět tak, aby kdyby se cokoliv pokazilo jaksi vedle, tak aby to jelo dál. A můj normální rytmus byl, že jsem se ráno probudil, zopakoval jsem si ten text, zopakoval jsem si ho po obědě a zopakoval jsem si ho před představením. Jo? A po představení jsem si začal opakovat na další den. Na další den, no. Nebo bylo ideální, jsme hráli jednu inscenaci, kde umřu asi 1/4 hodiny před koncem. No, jak jsem tam ležel, tam jsem si brblal tak na druhý den, no, abych měl jistotu. A kde pak má ten člověk vy?
ten ventil, jak to jakoby jako kompenzovat. Já to nepotřebuju. Ne? Ne. Víte, mě to vlastně strašně těší, když to dobře dopadne, když... A já to poznám vždycky podle toho, když je po premiéře. Jakousi vřelost v tom potlesku, nebo protože že jo, jak Husa na provázku, tak u stolu, tak ty naše scény jsou malý, takže tam vidíte, na metr hrajete od člověka, vidíte, co se mu zračí v očích, co si myslí, jak to prožívá. A když cítím, že to fakt je prostě ono, tak že jo, přijde do šatně. Ježíš, to bylo tak krásně dneska. Jo, no normálně, já jako se dojmu tím pak, ale až po. Nebo při děkovačce. To ne. Ne, to při děkovačce. Ježmaré, už nám padá pěna. Vy jste zmínil, teď mi to vypadlo, co jste zmínil. Teď jsem tu otázku měl, stává se vám to někdy tohle? Já ty rozhovory moc nedělám a já vám řeknu proč. Já to trošku sleduju, protože byl jsem velkým obdivovatelem Larryho Kinga. Četl jsem dvě knížky překladu jeho rozhovoru. Mimořádných úplně, že on sám o sobě říkal, jak je možný, že takový malej židák z Manhattanu to dokázal a dotáhl tak daleko, že to se vysílalo snad 20 let jako rozhovory. A říkám si u vás taky, jo, jako jak se musíte připravovat, jo, protože prostě nedělat to povrchně a mít kapku přehled není sranda, jestli si to děláte sám nebo máte manšaft, který se vám o to stará. Tak já mám tady manšaft, no. A já se to z většiny dělám sám, tu přípravu, ale zároveň jako možná je to v tom herectví taky, že jedna věc je taková ta jako rutina, kterou si zajedete. Jasný, že jasný. Stá repríza už je jiná než jako premiéra, že jo. A druhá věc je já vlastně nevím. No ne, já jsem vám chtěl říct, že to, vy jste nasedl na tygra. No ano. A je těžký z něho se sednout. Já z toho se nedá vysednout. A druhá věc je, už vím, co jsem chtěl říct. Druhá věc je, že člověka to baví, že jo. A když to člověka baví, tak to jde všechno trochu líp. Jakoby. No jde, když vás to těší. Ono to je tak. Já mám kamarády zcela mimo branži. Chodím s kolegama. Máme u nás z divadla, mám lidi strašně rád. Ale prostě pivní slalomy, které absolvujeme, vám řeknu, který je nejlepší složení. Lékař, právník, sádrokartonář, asfaltér, truhlář, hodinový manžel, profesionální fanoušek, hudebník, režisér a třeba herec. V takové společnosti třeba chodíme. Víte, jak je bezvadná beseda. Moje dcera mladší dokonce si pivní slalom přála k 18. narozeninám. Jako dárek od tatínka. A co to je takový pivní slalom? To jdete po hospodách, ale to se nechlastá. To je prostě úplně skvělá beseda. A všude se dává jenom jedno. Mm-hmm. Takže nachodíte třeba 10-12 kilometrů, trvá to 6 hodin. Vypijete třeba 10 piv. Ale to vychodíte. A tady v Praze to chodíval Hrabal s básníkem Šmorancem a s přáteli. Tady já jsem se to vlastně naučil. S Hrabalem. No ne, ale ten tu jeho cestu jsem šel. Protože on to absolvoval s ním i třeba Ivok Robot. Jasně. Hrabalovec, že jo? A ten vlastně, když Hrabal zemřel, tak jsme šli čestný pivní pochod. A jsem říkal, to musíme udělat v Brně, to je. Já jsem si mezi tím vzpomínal tu otázku, slalom. kterou jsem chtěl předtím položit. Když říkáte, že to musí být jakoby co nejlepší pro toho diváka, tak tu motivaci máte i po těch, jak dlouho, od roku 88, nepletu se? Ano, to jsem byl ještě ve škole. Mě kupoval Petr Scherhaufer. Čili po těch 34 letech? No, a jasně. Pořád ta motivace je stejná. Jasně. Stejný kolektiv, stejný kolektiv. Tam se to hodně proměnilo, jasně. Je tam hodně, to už je legrační, že ale vlastně. Ale je to stejné místo. No není to stejný. Je to stejná idea místa možná spíš. To by se dalo taky tak říct, ale já pamatuju ještě starý provázek v Domě umění. Tam jsem nastupoval. Já jsem měl nějaký půl úvazek, když jsem byl ještě na škole. Pak jsem byl na stipendiu asi 2 roky a pak jsem dostal teda smlouvu. A přestěhovalo se divadlo na Zelný trh, ale
tím, že programový východiska prostě pro vásku jsou jaksi, to je ta nepravidelná inscenace, to není jenom kukátko, to je aréna, to je alžbětinská scéna, to je sklep, to je střecha, to je terasa, to je výtah, jsme hráli ve výtahu, ve sklepě, různě. Ono, ale o to ani nejde. Jde o to, že já mám pocit, že tam byli vždycky strašně dobří dramaturgové a režiséři. A bylo jich tam hodně. A od každého bylo prostě co si vzít. Jo? Hmm. Teďka naposledy, že jsme, poslední premiéra bylo Vykouření, který režíroval Jirka Havelka. Hmm. A je to vlastně srovnání se s tou kauzou toho Frliče, že jo, ta ostuda, jak byla u nás v divadle, hrálo se Vaše násilí, Naše násilí, ano, ano. Kardinál Duka nás žaloval, ano, a tak dál, a tak dál. My jsme v tom vůbec nehráli, my jsme s tím neměli vůbec nic společného, jenom prostě to divadlo si pronajalo naše prostory, ale to už je jedno, ústavní soud už rozhodl a je to snad už jako za náma. Ale že jo, ty postupy jako... Já se přiznám, že mám radši interpretační divadlo textu, který je pevný nebo už je vytvořený. A oni mají zase jiný přístup. Jo? Jirka Havelka, ti kluci, kteří jsou třeba jeho studenti, kteří u nás už taky režírovali. Ale je to pořád prostě nějaký hledání, není to žádný stereotyp. To vás nerozčiluje, to vás prostě nepřestane bavit. No. To je... On říká, a oni a vždycky známí, hraješ dneska, jo, jdeš do práce? Nejdu, já jsem v životě nepracoval, já se jdu bavit. A je to samozřejmě práce, mnohdy fakt strašně těžká. A když se to nepovede, to není prostě 6 týdnů života, kdy je třeba ten zkušební proces. To je rok a půl života pryč. Protože se čeká, než se to obehraje, než se to stáhne, když je to špatný. Tak... A to se stalo? No, jasně, že se to, taky se to stalo. Ne, nechtějte teď po mně, který to byly inscenace, přesně asi nevzpomenu. Já jsem fakt měl na to strašný štěstí. Vemte si, že my jsme třeba hráli, obsluhoval jsem anglického krále, což se u nás jmenovalo Rozvzpomínání. 30 let tu inscenaci. To jsi zažil od začátku až? Ne. Já jsem do ní nastoupil až v roce 92 nebo 93, kdy já jsem hrál Jana, dítěte prvního, protože my jsme to hráli tři, druhý Larry House a nejstaršího hrál Peca. A vlastně původně to naskoušel Atýsek, pak to hrál Láďa Javorský, který odešel pak tady do Prahy a já jsem to převzal po Láďovi Javorský. A nechtěl byste odejít do Prahy? Ale já se tady mám nějaké dveře odevřené, ale já se snažím to velmi laskavě vysvětlit, neodmítnout, vysvětlit proč. Já chápu, že ten kvás je tady úžasný a všechno, ale víte, prostě já bydlím 15 minut pěšky do centra v Brně od divadla, 10 minut tramvají, šalinou, aby mě nenadávali. Jo. 70 metrů od baráku mám tenisový kurty, 100 metrů hospodu, 200 metrů hokejový haly a 400 metrů fotbalový stadion. Park, jo, je prostě to zázemí, který mám v Brně, tady bych nikdy nevybudoval. Už je pozdě na to, už jsem na to starý. Ale a hlavně a ještě ta stolní společnost. Já dost jsem tady taky točíval tak a tak jsem si procházel různý ty... Já mám rád ty perličky na dně, no, takže jsem takový ty dělnický hospody tady procházel, kde by mě to tak jako štimovalo, ale nebylo to úplně ono. No. Takže kvůli hospodám. No, není to v žádném případě. Ono, na druhou stranu ta pivní kultura v Brně opravdu v posledních letech jako šla strašně nahoru. Kámoši, tady odsaď. Brněnská gastronomie je prý teď lepší než pražská v některých ohledech, občas slyšívám. To nevím, já zase v hospodách nejím. Já vařím. V hospodách. Ne, doma. Mimochodem, není pro brněnského herce trochu těžší prosadit se třeba do filmových rolí?
Že prostě přece jenom v té Praze je to všechno trošku víc na ruce a blízko. Já vím, ale já... Je to tak? Ale jak, já to... Teď já jsem všechno vlastně po nejvíce točil tady, jo. Já jsem měl asi štěstí, no, nějak nechodím na ty konkurzy a tak. Vím, že asi bych měl, ale někdo říká, je taky ponižující a to, ale tím, že jsem měl fakt jako v posledních, já nevím, 12 letech fakt jako kliku na práci, měl jsem štěstí, tak já jsem ani někam nemusel a stejně jsem tady pořád dělal, ale on mě to mě dělal hřebejk vždycky. Protože oni tady odsadění, oni moc neví, že jsem z Brna, jo. Já jako zase jako nemluvím moc tak jako ze staráku, že bych měl tu pletnu, jo, tak ono to není poznat. A vždycky hřebejk, mám někoho představím, to je Honza Kolařík, je sice z Brna, ale je to výborný herec. A takhle se nad tím přemýšlí obecně? Já nevím. A vybíráte si role hodně? Víte, co to... To, co mě nabízí, mě neuráží. Jako... Tak vy dostáváte dobré role. Jo, říkám, já mám fakt jako štěstí. To je strašně o štěstí. V životě obecně. Jo, mám štěstí. Tuplák na jeden nádech piva vypijete? No to bylo, no, ale víte co, teď třeba zrovna... Přečetl jsem se. Jo, to jsem uměl, to zase není žádný výkon. To. Tak to přijde jako docela dobrý. Je to docela nebo dobrý. Ani není to zase taková Amerika, ale já prostě, jako já jsem třeba dvoupivovej. Jakože dvě piva stačí? No jasně. Tam já strašně mám rád pivo a syn, tam prostě to je... To je v Brně. No jasně, nová, ale osmdesátková, krásná, úplně jako starý svět. Mrzí mě, že tam není u Makart, je tam dřevo, jo. No a dlouho jsem třeba nebyl u Dána, tam jak to mám u baráku, tak... Hospodský už mě říkal, už mám pro tebe nachystaný přestupní lístky. Už, jo, bereme ti zlatou cedulku ze stolu. A pak se nám přišel, byl tam novej Pinkl. A tak říká, no to je ten dědeček, to je ten starý pán, co chodí na dvě piva vždycky a odejde. Tahle pivní kultura, jak o tom mluvíte, jako hrozně hezky, ale zároveň ono to má i stejnou stránku. Profesor Nešpor, nebo teda pan doktor Nešpor by nebyl rád. No, spousta lidí by nebyl rád. Ano, já vím, ale já říkám, jako já volný čas veškerý věnuju kytaře a chodím rád na pivo. A té kytaře vy se věnujete hudbě? Ano. Jaký věnujete volný čas? Můžu kdykoliv. Sám pro sebe? No, protože já hraju s Looprem, takže mám takovou kapelu už asi 8 roku. Když jsem začínal, jmenovalo se to Létající kocour, pak jsem si koupil takový tričko, tam byla kostra, a pak jsem se na sebe podíval, tak jsem to přejmenoval na kostru zvano. A teď se ta kapela jmenuje Andropauza. No, hraju normálně, prostě sám dělám svou kapelu. To byla taková iniciační věc. Když tady byl poprvé Ed Sheeran, před těma lety, jako já jsem věděl, že nějak hraje sám a věděl jsem, co to je, ale nevěděl jsem, jak to vzniká. Dcery mě přemluvili, ať teda jedem, tak jsme jeli na koncert, tam vylezl takový malý tlustej, zrzavej Ir a sám udělal kapelu. A to bylo úplně, říkám, ježišmarja, jak to je zázrak, jo. A jeli jsme domů a byla to noc z 12. na 13. února. 13. února byl pátek a moje maminka minutu po půlnoci zemřela. Jo, a jsi říkal, to je znamení. Prostě musím se pokusit tohle, jako, no, tak jsem si to pořídil a tím, že můžu hrát do sluchátek, že jo, takže já si udělám zkoušku doma v noci, kdykoliv přes den, kdy se mi zachce. A to je něco, co vás baví, to je... No strašně. Já považuji hudbu totiž za, ale ne to, co dělám já dělám covery, to je taková legrácka, jako jo. Ale já považuji hudbu za nejvyšší umění. Herectví až někde úplně na konci. A proč? No, víte, beze slov, bez pohybu, prostě tónem vyjádřit nějakou emoci, zvukem, harmonií, kdy vám to vžene slzy do očí, postaví chlupy, vy nemáte, vy jste
potapetovaný, takže tam asi tam to... Mám chlupy. Tak prostě, znám to. Jo, to je prostě ta, já, jako, ta emoce je maximální. A to herectví, no tak... No. A to taky umí herectví tohle? Jo, umí. Ty momenty. Jo, umí, no ale je to většinou... No to trvá, než se to k tomu člověk dopracuje a hudba je nejvíc prostě, to je to, to já tak mám. Nelitujete trochu toho, že jste... Ne. Představte si, že... Nešel cestou hudby? Ne. Hudbu mám jako koníčka, jako hobby, s kterou si dělám radost a dělám radost kamarádům a přátelům, kterým hraju občas někde v hospodě nebo na zahradě, nebo někde prostě v sále na narozeninách. Ale třeba moje dcera hrála na příčnou flétnu a byla, myslím, v 15 letech nejlepší česká flétnistka. To byla taková soutěž těch lidových škol umění, jo. A prostě ona cvičila fakt jako od 5 nebo od 6 let klidně 4-6 hodin denně. To je strašná tortura, to... Od toho si nemůžete odpočnout. Já bych prostě na to asi neměl ten sitzfleisch. Já to radši skonzumuju, než to budu jako provozovat. Jo. Tomu rozumím. Co teď teda máte před sebou? Kromě toho, že se budou vysílat další díly Dobré ráno, Brno a tak? No, já už mám za sebou dvě premiéry letos divadle. Byl to Chazarský slovník, který režíroval Honza Mikulášek a Vykouření, který dělal Jirka Havelka, jsem domluvený jenom na dvě inscenace za rok. Říkal jsem, já tam nechci být úplně pořád, chci se tam těšit. Pokaždý se tam chci těšit. No a chystá se něco s Kamilou Polívkovou, nemůžu to prozradit, o co se jedná, je to dramatizace jednoho, myslím, francouzského románu, kde bych měl mít pěknou postavu a celý jaro a podzim budu točit. Neřeknu co, ale řeknu postavu. Je to člověk, který je po těžkým úrazu hlavy. Je zcela zmatený a debil a ještě mu najdou cukrovku. No, tak to je další. Nebylo to taková, že za váma někdo přišel a říkal, že jste to celý vy, ne? ne. Tak teď se vám daří. Děkuju za rozhovor. Děkuju za pozvání.